Čauky mňauky, s vámi je Dimo a mám tady dva hosta. Lukáše. Luky, juhu. A Izu. A Iza, juhu. A my dneska budeme hrát Let's Play. A jsme tady tři. Jdeme. Počkejte na mě. Nebudem. Nula. Nula. Jdeme. A řekni Dimo, o čem tady dneska budeme dělat? Nevím. Kopat, střelení, blbosti a už Znáčit tě, znásilnit tě. Zbouknout tě. Tebe bouchnout. Zabelu. Ne, počkej, já musím jí bouchnout do území. Ona mě, ty budeš bouchat? Jo, budu. To je hezký páreček. Hele, díky za dřevo. Oh. Jo, počkej, musím jít na neběčku. A pokl. Necháme si jo. Jo, jsem tady, sorry, tady nebyl. Dej. Neuhnu. Ty uhdí moje dřevo. Nepřestanu. Tak to bude jenom, takže to bude jenom já a Dimo. Ty kecou ne. Já jsem si skoro udělal dva krafťáky. Tam. Já jsem trošku asi nastydlý, protože nevím, co se mnou... Kde jste? Tak halo. Kde je ten? Lukáš. Jo, vím je, tady. Au, ale ví. Neutekl. Uhlí. Vypalování a tojčka. Uhlí. Nech mě. Au, co děláš? Au. Vypadni. Nevypadnu. Dimo! Ten je zač. Debil. Hele, hezký věcičky. Ale nemám tvoje uhlí. Ale uhlí. Nechte to! No co? Zabít Izu. Tak jo. On má tvoje uhlí, chápeš to? Tak já to vrátím. Nevrátí. Nebude. Jsem ho vrátila. Měla si meč. Měla jsem meč. Ale můj sebe mít mečem tak jako tvoje sebe. Tak počkejte, já se jdu jenom vysmrkat. Vy tady hrajte a fuku. A Dima, to bude nejspíš dlouhý. Nevím, 14 minut. Ne, Dima, hoďku. Jo, hoďku. Jo, tady má tu bačkůrku, já jsem každý tady někde. Já jsem se od vás ztratila. Tu dám, že jsem aby teď najdu dělitku na ty papíry. Nastratila. Jo, ne. Jo, dobrý. A já ovlídím jenom Já nesnáším tebe víc, vás oba. Přijďte blíž k nám. Halo, Dýňa. Ty jsi... Já Dýně. Ty člověka. To je strašný. Kdo chce meč? Já ne, já mám. Já mám kamenné, ale co vy nechcete? No, já mám na to suroviny, ale nevím, jak to. Já jsem vezmu Dýně. Když to strašný, ty věci. Není zač. Čus. Čubus. Hej, ty pako. Jau. Já jsem tě bouchnul. Ne, já jsem blbý přes to viděl.
Jsem myslel, že si do mě bloknu. Jo. Já už mám krafťák, Luky, to je tvůj krafťák. Kam půjdem? Nevím. Do jeskyně. Jak teď? No? Kravo. A když budeme to točit hodinu, půl hodiny, budeme tady ten svět hrát. Ne. Přede mnou se spal leta. Ezo, kde seš? Když se odpojí od nás a my půjdeme hrát servy. Luky, půjčíš ty uhlí? Uhlí? Já mám 6%. Bravo. Jupi. Já 7. Ty furt 7. Jo. Já jdu dozadu. Cheater. Já jdu dozadu. Tak si s tebou budeme ale psát. Půjč uhlí. A nemusíš. Luky, zapni, kolik to je? Normal nebo easy? Easy dej, easy. Easy peasy. Dej easy. Nebo hardcore. Easy. Jeskyně. Tady jsme my. Je tady ona? Nevím. Ne, já už se smívá. Tak se schováme někam. Jdu do jeskyně, já se nechci schovat. Mi. A mi. A mi. Já doma budu kopat suroviny. A ty budeš bojovat třeba, jo? Proč já bojovat vždycky? Tak já budu třeba bojovat. Ne. Au. A mi. Já to napíšu do chatu, co si o tebe myslím. A super. Jedu. Vpor. Dali. Tady je jeskyně. Deli. Dali. Mi. Dali. Já jdu níž a níž. Železo. Tak já jsem níž. Já jsem u nějaký vody. Velký. Teď už nemám tam. Voda. Haha. No, už dávno. Už dávno. Kopírej. Tože. Lava. Ale redstone. Už mám redstone doma. Ne. No a co? Lava. To je tvoje chyba. Tvoje chyba. Lalalala. No tak ti vyhodíme ty soukáče prací. Ty vole. Kde tady směrá. Ty to jsou fakt faily. Ke mně šel skeleton a creeper najednou. Izabela se odpojila, ta se bojí. Taky mě přiláká ty vole skeleton a creeper a potom odejde. Fakt logík. Zlato. Já našel zlato. Jau, já mám bohátku. Teďka se mi to zalagovalo, kámo. Mně se to nějak zalagovalo. I zase už asi nevrátí. A máme domů dospět. No. Tak buď rád, máš to zadáčo.
Šetří i na baterkách. Fel, tip. Ha, ha, ha. Už se posedu smíchy. Hele, přišla zase. Jak chci vidět, kdo ji zabije. Já jsem už zlata. Kamo, zlato! Já mám redstone. Jo! Ona zvala jo! Diamanty. Nekecej! Nekecám. Našli Izo, my jsme našli diamanty. A hnedka redstoneu. Ty vole, já to musím... Jo, diamanto. Jo. Ty pojď ke mně a já udělám... Ne, já si to... já tě vidím. Koukej, tady jsem. A tady seš. Tak se zkus prokopat ke mně, já jsem tady už zlato. Mám vůbec. Tak. Mám udělat 2 krumpáče. Ne, udej 2 meče, ne. Nebo krumpíky. Tak krumpíky. Ty že budou lepší. Se nám budou hodit. A kdyby měli bychom mít nějaký jídlo, jako. Já si začínám bát. Ty pojď sem, Dimo. A dostaneš dia krumpáč. A to tady kopu. Vidíte, co píšu? Když je to nedokončil nějak. No, sedíme ty. Dimovo matika. 5. 6. 7, 8, 9, 10. Ty umíš počítat, já ne. Ty hajzle. Já skoro spadnu do lávy. Hej, mě zachránil jeden blok. Já jsem ukloním. Ten blok mě zachránil, aby jsem nezhebnul. You did. A teďka mě zachrání asi. 8, udělám si ten zlatý display. Jestli zabneš, tak tě zabiju. Kámo, ty máš jednu hápka, že? Jo. Tak se schovej, jak pro tebe přijdu. Já potřebuji tady tu vodu zazdit. Schovej se, já ti to jídlo donesu. Au, to hoří. Ty vole. Co je? Co se s tebou stalo? Jasně, tam přijde Enderman, ty vole, koudne se na mě. Ty jsi pako. Ještě, že si pamatuju cestu. Fakt? Jo. Úplně celou? Možná. Jo, pamatuju. Možná. Ach jo. Ty vole. Ještě nemám rád. Dělej, utíkej. Ty utíkej, ne já. Co to bylo? Iza, a víš, že ty se kouneš Endermanovi do očí, tak tě bude milovat. Tože. Že když se koukneš do Endermanovi do očí, tak tě bude chránit. Jo. Ale musí to být večer. Hej, tak čau, s vámi byl Luky a Izabela, to je nám na nic. A začneme hrát další díl, tak čus.